Dobrý den, pojďte se s námi podívat, co se odehrálo za uplynulý týden v našem regionu. Dotknout se vojenské a letecké historie přišlo do Kunovic na 15 000 military nadšenců. V areálu Leteckého muzea a Slováckého aeroklubu se totiž uskutečnila již tradiční akce Odlétáme na prázdniny. Oslavy stého výročí Československa neminuli ani letošní Military Day v Kunovicích. Je to totiž také 100 let od vzniku československého letectva. K tomu neodmyslitelně patří legendární letoun Spitfire. Ten před 70 lety odletěl z kunovského letiště do Izraele, který v tu dobu bojoval o svou nezávislost. Stojí u vrat, z kterých v roce 1948 právě ty Spitfirey vyjížděly. Je to stroj, který je prostě ikonou letecké války za období druhé světové války. Jo, a je to po 70 letech, co se jeho podvozek vlastně dotkl tady opět kunovské půdy. Já si myslím, že je to ohromné, že vlastně nám vyšlo i počasí všecko a že nám pomohlo město Kunovice. Do akce s podtitulem Military Den se zapojily také jednotky integrovaného záchranného systému, sbory dobrovolných hasičů nebo armáda České republiky s dynamickou ukázkou aktivních záloh. To jsou profesionální vojáci z Bučovic, kteří vlastně předvádějí postupy, jak vlastně postupují při různých střetech a tak, a je to za použití vlastně imitační munice a tak, takže je to i velmi hlučné. A zároveň tam probíhá ukázka dělostřelectva a bude probíhat i ukázka historických klubů, které vlastně předvedou simulaci boje za druhé světové války. Kromě různých her a atrakcí pro děti si mohli návštěvníci prohlédnout policejní techniku, historické uniformy a zbraně. Největším zážitkem však byly vyhlídkové lety větroněm, motorovým letadlem nebo vrtulníkem. Město Hulín slavnostně předalo hasičům zbrojnici téměř za 8 milionů korun. Součástí oslav byla také prohlídka nových prostor a žehnání novému hasičskému vozu. Sbor dobrovolných hasičů města Hulín se léta těšil na nové prostory hasičské zbrojnice. Ty získali v sobotu 30. června, kdy došlo k slavnostnímu předání dokončené budovy v prostorách starého cukrovaru. Slibovali jsme to už delší dobu. Já jsem někdy před 10 lety neprozřetelně slíbil, že zbrojnice bude do roka. A trvalo to teda delší dobu a konečně jsme se dočkali. Veškeré opravy zafinancovalo město Hulín částkou 8 milionů korun. Po přestřižení pásky došlo také na požehnání nového transportního vozu farářem Jiřím Kopřivou. Atmosféru doplnila dechová muzika Hulíňané a pochod mažoretek. Loni oslavil sbor dobrovolných hasičů již 140 let působení. Nová zbrojnice pro ně tedy byla takovým narozeninovým darem. My už jsme několik let ve fázi stěhování z jednoho místa na druhé a pořád jsme byli rozděleni, některé věci na jednom místě, druhé někde jinde. Takže my jsme úplně nadšení, tady z těch prostor jsou krásné, velké, prostě jsme úplně rádi, že jsme se sem dostali. Součástí programu byla také exhibice historických i současných vozidel. Přítomně byli zástupci Hasičského záchranného sboru Zlínského kraje a starostové okolních měst a obcí. Návštěvníci si následně mohli prohlédnout prostory, které kromě členů sboru dobrovolných hasičů Hulín využívá i pečovatelská služba Decent. Letní kino ve Strážnici se na jeden večer změnilo na hrad, kam jezdil císař Karel IV. Odpočívat od vladařských povinností. Přírodní prostředí zdejšího zámeckého parku se totiž stalo součástí kulis představení legendárního muzikálu Noc na Karlštejně. Některé písně z muzikálu Noc na Karlštejně jsou doslova nesmrtelné. Když v sobotu zaznělo z pódia zámeckého parku ve Strážnici, Lásko má já stůňu zpívali i diváci. Notoricky známý děj muzikálu je pořád velkým lákadlem. V letním kině ve Strážnici ho odehráli členové souboru Moravského divadla Olomouc. Na repertoáru už je to 5 let. V podstatě velmi úspěšné představení. Pořád je, jak je i dnes vidět, úplně plno a lidi přesto, že to je pohádka, kterou znají a byla minulý týden v televizi, tak prostě pořád na to chodí, takže se to pořád hraje. Hlediště se velmi rychle zaplnilo a ještě před začátkem představení museli pořadatelé prosit diváky, aby se na lavičkách sesedli. Hádejme, kdo nejvíc má, co pravdu má, ten, kdo nedumá, ten, kdo
Všeobecně známý děj proslulý z televizního zpracování v režii Zdeňka Podskalského přilákal do hlediště všechny generace. Olomoučtí herci to kvůli srovnávání s tímto filmem neměli vůbec jednoduché. Je to handicap, protože všichni čekají, že to bude jako ve filmu, ale to nemůže být, protože to je divadlo. Divadlo je úplně jiný tvar. Takže se držíme toho Vrchlického více a samozřejmě nejde tam dělat to, co ve filmu, takže se to musí dělat divadelními prostředky. Otevřená scéna pod širým nebem skutečně přinesla úplně jiný zážitek. Někdy kladla na diváka větší nároky, aby sledoval dění v různých částech pódia i v jeho nejbližším okolí. Lidé si tak mohli užít všeobecně známé dílo z jiného uměleckého pohledu. Letos je to již třetí ročník olympijských her východního Slovácka. Další disciplínou, se kterou se museli členové týmu poprat, byl nivnický ninja faktor. Sportovní areál v Nivnici ožil v sobotu 30. června olympiádou východního Slovácka. Téměř každý měsíc od jara do podzimu se v jedné z obcí koná některá z disciplín. S nápadem sportovního klání přišel starosta Nivnice. Cílem je stmelení obyvatel mikroregionu. Do obcí východního Slovácka patří Vlčnov, Korytná, Váno, Vitřice, Suchalos a Nivnice. A zatím se nám všechny ty akce dařily a daří a je to takové společenské setkávání lidí, mladých lidí, starších lidí a tak vůbec. Kromě vybraných sportovců přišli fandit také občané a zástupci obcí. Soutěže se zúčastnila jak mládež do 15 let, tak dospělí po 6 členech v družstvu. Aby byla soutěž pestrá, byly týmy složené ze 3 mužů a 3 žen. Za ní je tam pouze jeden hasič, který ano, je top, jinak jsou to kluci normálně pozbíraní z ulice, kteří se prostě domluví a kteří říkali ano, hele, já bych si chtěl to zkusit, takže opravdu náhodně vybrané. Hasič Pavel Vlk byl jedním ze sportovně nadaných členů v týmu. O speciální přípravu na soutěž se starat nemusel. Jak sám prozradil, v dobré fyzické kondici se udržuje sportem po celý rok. Letošní překážky mu však dali zabrat více než loni. Jsou náročnější o něco než loni, je jich tady víc, jsou trošku větší, ale nic není, jako že by se to nedalo zvládnout. Se to jenom správnou fintu na to. Nivnice si v Ninja Faktoru vybojovala první místo. Druhý skončil tým ze Suché Loze a pomyslný bronz si odvezla Korytná. Že Nivnice žije sportem, potvrdil také turnaj v Kopané o pohár starosty. Hrajeme systémem každý s každým a vítěz bere samozřejmě největší pohár a menší nějaké drobné věcné syny. Ale je to spíš takové o tom zahrnácí, zasportovací a prostě spíš nalákat tým mladé k tomu sportu a podobně. 14. července se uskuteční další seriál olympiády východního Slovácka ve Vlčnově. Tentokrát ve střelbě na asfaltové holuby. Napajedla nabízí pestrý program pro všechny občany i turisty také o prázdninách. Město zve na letní kino, výstavu v muzeu, folklorní setkání moravské chodníčky nebo na plavbu po Baťově kanálu. Napajedla leží na pomezí 3 regionů, Valašska, Slovácka a Hané. V roce 1998 byla část města prohlášena památkovou zónou, jejíž součástí je i řada kulturních památek. Ani o prázdninách Napajedla nezahálí a nabízí mnoho způsobů kulturního i sportovního vyžití. Napajedla jsou nádherné historické a živé město. Koná se tu spousta kulturních akcí během celého roku. Například přes léto můžete navštívit moravské chodníčky. A určitě bych vás pozvala na projížďku, nebo lépe řečeno plavbu po Baťově kanále na lodi, nebo se můžete projet na kole nebo koloběžce, kterou si zapůjčíte přímo v Napajedných podél Baťova kanálu. Baťův kanál je historická vodní cesta v délce 52 kilometrů, která spojovala Otrokovice s Rohatcem. Částečně vede po řece Moravě a dále uměle vyhloubenými kanály s řadou pohyblivých jezů. Milovníci architektury mohou navštívit muzeum s aktuální výstavou Legenda Miroslav Zikmund, která potrvá až do 12. srpna. Pokud byste rádi poznali přírodu v okolí Napajedel, udělejte si po červené trase vycházku na vrch Makovou, kde je krásný výhled na Napajedla, nebo si udělejte piknik nad kopcem Kalvárie. Milovníci folkloru si nesmí ujít 18. ročník setkání Moravské chodníčky. To se uskuteční 10. a 11. srpna. K prázdninám také neodmyslitelně patří letní kino, které už druhým rokem ožije v areálu nového kláštera v Napajedlích. Pořídit si společnou fotku, na které zachytí co nejvíce tamních obyvatel. To si dali za cíl ve Spytihněvi. Kvůli hromadnému snímku se na místním hřišti sešlo více než 600 lidí.
Spytihněv, který aktuálně čítá přibližně 1700 obyvatel, se chystá vydat po 30 letech novou publikaci věnovanou historii a současnosti obce. Měla by vyjít ještě letos před Vánocemi. Proto se vedení rozhodlo, že tuto knihu obohatí o originální fotografii, na které bude co nejvíce obyvatel Spytihněvy. Z tohoto důvodu jsme na dnešní den svolali vlastně všechny, nebo pozvali všechny občany, tak aby se nás tady zhromáždilo skutečně co nejvíc. V den focení bohužel nepřálo počasí, takže lidí se sešlo méně, než vedení obce čekalo. I tak se ale na sportovišti přišlo vyfotit téměř 600 obyvatel. O několik snímků a dokonce i videí se postaral profesionální dron, který všechny zachytil z výšky několika metrů. Nejmladším účastníkem focení byl teprve 4týdenní chlapeček, nejstarším 94letý senior. Oba pánové si odnesli malé dárky. Chceme prostě třeba v horizontu nějakých 10 let opakovat tady to focení, tak aby jako bylo vidět, jak stárneme, jak nás přibývá, jak nás ubývá. Aby návštěvníci nestrávili den pouze focením, připravila pro ně obec i kulturní program. O společenský ruch se postaral místní hudebník. Zadarmo nikdo nezahraje, má, skřívám se má. Zahnat žízeň mohli místní dobrým pivem a pro děti byla připravena i limonáda. To je z dnešního magazínu Slovácko vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se těším zase příště.